se vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a
potom pokračujte rovně. Jeďte rovně. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo.
vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Hledám novou trasu. Prosím, otočte se do protisměru, jakmile to bude možné. Přepočítávám. Otočte se do protisměru. Dobrá, pojedeme jinudy.